Takže čau lidi, dneska je to takové uloučení, ukončení, protože asi už je zbytečný dál natáčet na YouTube. Uvidíte. A já si myslím, že bych tenhle kanál už měl asi smazat. A takovýhle. Protože jako všem děkuju, že dal odběr, protože to je neskutečný. A já jsem se rozhodl, že ten kanál asi smažu, ale zhodávím mandarinku. Ale to nevím, jak dopadne. Takže já si myslím, že by jsem asi mohl smazat ten kanál, protože už vás asi nebavím po takovýhle. Určitě. Ale já nevím. Takže ho smažu asi. Tak jdeme na to. Já ho smažu, jo? Ach jo. Kanále. Sorry, ale budeš. Můj kanál. Smazat kanál. Já si dělám srandu, to je jasný, že nebudu smazat kanál. Co bych to dělal? Teď já už mám 16 odběratelů, teď to letí jako blázen. To je úplně... Už jste si mysleli, jako, že smažu kanál. No, to teda nesmažu. To bych neudělal pro vás. No nic, tady to byl takový menší prank na vás, že smažu kanál. Ale dělal jsem si srandu. Takže... Tady to máte. Čau!